Toto video ukazuje jen ruční okružní pilu s integrovaným rozpěrným klínem. U nástrojů bez rozpěrného klínu postupujte podle návodu pro ruční okružní pily bez rozpěrného klínu. Sestavení pro použití jako stolní okružní pila s integrovaným rozpěrným klínem. Stolní kotoučová pila se upevňuje ze spodní strany nástrojové desky. Za tímto účelem musíte nástrojovou desku vyjmout. Nyní štěrbinovou vložku vložte zpět a pokračujte v montáži. Použijte předsestavenou štěrbinovou vložku s úzkou štěrbinou. Nyní desku otočte a vložte ji zpět. Otevřete ochranný kryt a ruční okružní pilu postavte na nástrojovou desku. Přípustné rozměry ručních okružních pil najdete v návodu k obsluze. Pilový kotouč spusťte co nejníž. V sáčku s příslušenstvím číslo 1 najdete dostatek příslušenství k upevnění různých typů nástrojů. Počet upevňovacích bodů závisí na velikosti základové desky vaší ruční okružní pily. Na podélných stranách musí být přístroj připevněn alespoň na 4 místech. Doporučujeme vám navíc namontovat 2 koncové dorazy. Pokud vaše ruční okružní pila bude mít tak širokou základovou desku, že na straně motoru již nebude možno do kanálů na nástrojové desce zasunout šrouby, použijte k upevnění dlouhé dorazy. Doraz nasaďte na šroub a hlavu šroubu zasuňte do vodící drážky. Nyní navlečte podložku a pérovou podložku, matici našroubujte na závit tak, aby doraz byl mírně upevněný. Takto upevněte postupně všechny 4 šrouby. Stejně postupujte i u krátkých šroubů tak, aby byly celou plochou v kontaktu se základovou deskou nástroje. Pomocí skládacího metru vyrovnejte nástroj rovnoběžně s nástrojovou deskou. Vzdálenost vnější hrany nástrojové desky od pilového kotouče musí činit 93 mm. Pozor! Pilový kotouč zarovnávejte rovnoběžně s nástrojovou deskou, nikoli se základovou deskou ruční okružní pily. Zkontrolujte nyní při plně vysunuté hloubce řezu vzdálenost předního zubu pilového kotouče od přední hrany štěrbinové vložky. Tato vzdálenost by měla být menší než 20 mm. Nyní dorazy upevněte pomocí klíče velikosti 10. Po správném vyrovnání upevněte nástroj na podélných stranách pomocí 4 upínacích čelistí. Budete k tomu navíc potřebovat 4 velké podložky a 4 křídlové matice. Upínací čelist nasaďte na šroub a navlečte podložku. Nyní upínací čelist umístěte do těsné blízkosti koncového dorazu a upevněte ji pomocí křídlové matice. Tímto způsobem postupujte na obou stranách u všech 4 bočních dorazů. Nyní můžete desku opět vyjmout. Vyjměte štěrbinovou vložku a nástrojovou desku, jejíž pracovní plocha směřuje nahoru, vložte do stolu. Ochranný kryt pilového kotouče zasuňte dolů a vložte zpět štěrbinovou vložku. Namontujte ochranný kryt. Nyní můžete s pilovým kotoučem vyjet nahoru. Zasuňte zástrčku nástroje do bezpečnostního spínače a upevněte zapojovací kleště. Podívejte se, jak stůl Mastercard 2500 použít s vedenou ruční okružní pilou, jako stůl pro přímočarou pilku, frézovací stůl, nebo jako stůl pro kapovací a pokosovou pilu. Další informace naleznete v návodu k obsluze nebo v instruktážním videu. Dbejte bezpečnostních pokynů výrobce vašeho nástroje. Naše technická podpora a servis náhradních dílů jsou dostupné na adrese www.wolfcraft.com.